Zdravím všechny posluchače u vinařského podcastu N-Talks, který je věnovaný zejména všem vinařům a milovníkům našeho vinařského oboru. Mé jméno je Pavel Buchta, jsem z Vinařského ráje a dneska bude mým hostem Tomáš Springer. Tome, já ti tady zdravím. Zdravím vás. Tome, ty jsi... Děkuji. Tome, ty jsi z prestižního vinařství Jaroslav Springer. Jaroslav je tvůj otec. Ty jsi jeho syn. A na úvod ti napadá otázka, Springer nebo Springer? Jak se to vyslovuje? Dívej, my to říkáme Springer, ale dost lidí to říká Springer. Někteří to říkají Pringles, jo, a někteří Sprinter, takže jako oboje si myslím, že je dobře. Jestli Springer nebo Springer, tak je to správně, lepší než Pringles nebo Sprinter, takže super. Dobře, OK. Chci se zeptat na tu historii vlastně, protože ona je dlouholetá a tam v minulosti vám tam působili různí lidé, byli tam různí jako jména, tak bych se chtěl jenom zeptat na tu novodobou historii, protože spousta lidí se na to ptá, tak jestli to dokážeš nějak teďka v krátkosti jako osvětlit. Nemusí začínat 19. století, jo, ať tady nejsme 4 hodiny. Tak jestli to zhrneš. Ne, nezačnu. Začnu od roku 2021, Aha. kdy jsme se rozdělili naším bývalým spolupartnerem se Stapletonem. 21 to skončilo, takže my jsme od roku 21 a dál už jako pracujeme solo, jako vinařství Jaroslav Springer, což znamená jako rodinný vinařství. Je tam já, otec, otcova žena Marie. Mhm. Potom kolega Jirka Dufek, bývávala ještě segra, která tady pracovala vlastně do minulého roku do září u nás a přestěhovala se do Prahy skrz rodinný důvody samozřejmě. Takže od roku 2021 už děláme vlastně na 100% rodinné vinařství, který má nějakých 7 hektarů, všecko v biorežimu. A jenom 2 odrůdy, respektive 3, ale já neříkám, že tam máme ten šeďák, jo. Takže to neříkám, protože toho máme asi 700 hlav, jo, takže to vždycky někde buď to utopíme, nebo to vypijeme, a nebo se to rozdá, nebo cokoliv s ním, jo, takže 700 hlav to ani nestojí za zmínku, a spíš jako Pinot Noir a Chardonnay. OK. Tvoje role nebo tvůj přístup k tomu vinařství, ta cesta byla vždycky jako přímočará, nebo začínal jsi někde jinde, nebo už od útlýho věku zvěděl, že budeš kopat ve vinohradě? Člověče, jako ne, od útlýho věku jasný, nějaký pomáhání ve sklepě, my jsme byli furt víceméně jako děcka, tak jsme byli furt ve sklepě, protože když to bývalo ještě fakt jako rodiny se strýcem, s dědou a tak dále, tak jsme bývali jako děcka furt na sklepě, pod Kraví horou v Bořeticích, takže tam jsme si hrávali furt, jo, takže v tomu vinařství jsme měli jako blízko. No a potom to bylo tak, že člověk jako nevěděl v té pubertě, jako co bude dělat, tak já jsem si říkal, že bychom mohli začat vyrábět, nebo že bych mohl začat dělat třeba sudy. Tak jsem šel jako na dřevařskou školu. No, ale potom jsem zjistil tady, jako, co to všechno obnáší, tak jsem se na to vykašlal samozřejmě, jo, a řekl jsem nic, dobrý. Tak to uděláme tak, že půjdu do vinařství od roku 2010, kdy jsem nastoupil tehdy teda do vinařství Stapleton Springer ještě, tak od roku 10 jsme ještě s kolegou jsme začínali vlastně ve stejný rok, takže jsme začali pracovat dost ve vinohradě, potom samozřejmě sklep do toho, nějaké cesty, buď to po České republice, nebo do zahraničí, jako školení, což jako cesta do Burgundska, to dalo člověkovi dost, protože tam viděl co a jak se to teďka dělá, anebo jak to chce dělat. Naším velkým vzorem je Romane Conti, což ještě tehdy, když jsme bývávali Stapleton Springer, tak nejenom jediná věc, ale pozitivní věc na tím bylo to, že Stapleton byl prachatej a dovezl nám krásné věci z Romane Conti, od Leroy, jo, takže jsme napili tady tyhle špičky, tady ty světové vinařství, jako, a to nám dalo ten impuls prostě dělat to ne moravský vinařství, ale spíš jako světový, spíš jako cílit to vinařství do světa. No počkej, kolik ti bylo roku, když se jako ochutnával Romane Conti a Leroy? Ty jako málo. Jako dokázal z toho cenit v té době. Ne? Nějaký Bčko. Ne, ale jako, když jsem pil první Romane Conti, tak mě bylo, co já vím, 13, 14. A to jsem pil 69. ročník. Richburg, to je super.
Nic toho nemám samozřejmě, že si to nepamatuju, ale vím, že to bylo hodně světlunky a ještě to bylo furt jako živý, prostě tehdy, jo, super víno, perfektní. Ale ve finále už přesně tu chuť jako si nepamatuju, takže nevím, jo, ale vím, že jako mi to chutnalo, to vím, to si pamatuju. takže super, potom nějaký Leroy a takový, jako co si pamatuju, tak jsme pili nějaký 85., 6. ročník, Richburg další. Přímo jako teda ti Romane Conti jsme neochutnali nikdy, ale třeba někdy. Jo, takže to byla taková jako takový začátek. A bylo mě málo samozřejmě. Já jim, když jsem začínal, tak mě bylo 18, 19 a vlastně 22, 23 někdy v těch letech. No právě, a jak vnímáš ten progres, protože ty začínal v roce 2010, teď máme 2025, takže za těch 15 let, jestli se začínal jako pomocná síla, levná. No, dělník. Dělník, ano, úplnej dělna s optikou. Tak jestli teďka už seš v nějaké roli, kdy to buď na tobě stojí, nebo máš ten zásadní vliv na to, co vlastně dneska třeba i ochutnáme. Jo, tak víš co, jako člověk se posouvá, takže určitě od těch 18, 19 roků se člověk posune určitě, takže je to fajn. A jak říkáš, začínal se nějak a nějak se člověk posouvá, takže už je to fajn, že víceméně, jako my jsme malí, nás je tam jako 5 a i z cestu, takže vždycky se dohodneme co a jak, takže není to úplně, že by to stálo na jednom člověkovi, ale je to víceméně jako komplexní rozhodnutí a vlastně všech, co se toho účastní. Takže vždycky si to řekneme všichni a potom s otcem rozhodneme jako co a jak. A je fajn, že si to tak jako dokážeme už říct, že tohle, takhle, takže to je fajn. Jasně, takže teďka vlastně tam je souběh 2 generací, tebe a otca a na všech vínech pracujete společně, nebo on ti svěřil něco, prostě tohle je na tobě a tohle je na mě. Jo, víceméně jako sklep mám na starosti já, takže jo. Ale vždycky se shodneme co a jak při stáčkách, při kupážích, takže vždycky se jako o tím bavíme. Takže je to společná práce všechno. Dobře. Teď mám pro tebe zásadní otázku. Dolfender nebo Regent? Frankovka. Dobře. To je jenom takový inside joke, protože všichni, kdo znají vinařství Jaroslav Springer nebo Springer nebo Pringles, nebo jak říkal Sprinter ještě, tak víš, že se zaměřují zejména na Pinot Noir a Chardonnay. Není to málo, není to sebevražda? Ty jako není. Jako možná byla někdy, ale ne. Jako když jsme začínali, nebo takhle, já jsem to nerozjížděl, já jsem byl tehdy na škole, ale když to rozjížděl, tak si lidi, kolegové vinaři klepali na čelo, že prostě děláme jenom 2 odrůdy, jako proč. Jo, že jsme padli na hlavu, ale teď už se to karta obrací trošku a teď už nám vinaři sami dávají za pravdu, že prostě dělat 1, 2, 3, 4 odrůdy je prostě ta cesta, jak být úspěšnější, protože 10 bílých, 10 červených člověk neudělá jako pořádně nikdy. Protože já vím, že v minulosti jsme mohli nacházet u vás třeba Vavřinec nebo nějaký tyhle věci, takže ta myšlenka se profilovala, nebo jste viděli, kam chcete jít, akorát to trvalo nějakou dobu? Chtěli jsme dělat červený, chtěli jsme dělat Pinot, to byla jasná myšlenka hned ze začátku, ale do toho přišel samozřejmě Vavřinec, Portugal, protože tehdy před těma 20 rokama doba byla nějaká a nikdo moc nemohl, nebo nemohl, ale málo kdo o tím Pinotu věděl. Problematická byla barva, jo, že světlunky, takže my jsme používali třeba do roučí část Vavřince, část Portugalu na takovýto dobarvení v uvozovkách, aby to bylo zkousnutelnější jako pro lidi, aby si řekli, jo, tak tohle je červený, protože víme, že prostě Pinot Noir je světlunká barvička, jo, takže teď už se to ví, ale je pravda, že Portugal Vavřinec tam sehrál nějakou roli do roku 2011, kdy jsme ho přestali používat totálně do roučí, že jsme si řekli nic, roučí je prostě starý český název pro Pinot, takže musí to být 100% Pinot, takže do roku 2011 jsme se rozhodli jenom pro Pinot Noir. A Vavřinec Portugal bylo taky doplňkový, vůbec nestěžení doplňkový věcí. Potom jsme se rozhodli nějaký 2019. 20. rok to vyklučit všechno a místo toho nasadit super klony Pinotu a nějaký ještě Chardonnay.
Já jako milovník polosladkého Solarisu. To se o tobě ví. Kdybych jako k vám došel a řekl, nemáte tady nějaký polosladký Solaris, tak jak bys na mě šel? Ty normálně, abych tě poslal za Peťanem Kočaříkem. Ty víš, jak to myslíme. Samozřejmě ze srandy. On má zítra přijet za otcem, jo, protože jsou kamoši, tak zítra je co, pátek? Ne, dneska je pátek. Nevím, člověče, asi tak to bude. No tak zítra nebo později má dojet prostě pokecat, protože se tak jako naštěvujeme různě, takže ze sebe máme sem tam srandu. To je, že se změnilo, že funguje taková jako komunikace nebo symbioza s lidma, kteří tak přemýšlí jako stejným směrem o tom jako Pinotu, protože u nás v Česku, kdybys řekl, tak je to vlastně, vy jste jako takový etalon, potom je tam Peťa Kočařík, potom kdo ti tak napadá vlastně v těch Pinotech. Co vím, tak ještě Milan Soukal, toho neznám osobně, ale ten má fajn pinoty a jinak, co se týče jako jenom 1-2 odrůd, tak asi nikdo. Není to teda na pinot, ale vím, že Roman Fabík, že ten zase Sauvignony, takhle tímhle směrem šel do Sauvignonu, takže to je taky takový jako střelec a je to fajn, že víc takových střelců bychom potřebovali. Takže je to super, že jako se takhle zaměřil a my na ten pinot, částečně a chardonnay. To chardonnay je zase doplňkový, jo, není to nějaký stěžení, je to jenom doplňková věc, která je z nějakých 15-20% vysazená a 85% je tam toho pinotu. OK. Já když se vrátím k vám do sklepa, hlavně na to portfolio, tak ty jsi nám právě tady přinesl Roučí Best of, tak já bych se chtěl vrátit tomu, že vy máte sice 2 stěžení odrůdy, ale těch šarží je dost, že? Šarže jsou v každém ročníku několik, u každé lokality máme 3 lokality momentálně. Největší jsou Čtvrtě, druhá největší je Záhřebenský a Lumperky. No a vlastně všechno to jsou tratě starý, historický, z nějakého 14. století, první písemné zmínky. Díky. Na zdraví. Řidiči. No vidíš, zapomněl jsem si zeptat, pomlouvám se, skáču řeči, řídíš? Už asi ne. Ne, samozřejmě řídím, ale tak tady trošku si dám po obědě. No ty tratě? To jsou sudy od vás, jo, toto je z nových sudů, 100% barík. Toto víno ještě neprodáváme, nebo vůbec jako nedáváme na trh, leží nám v archivním sklepě. K tím tratím asi vrátím. Jo, musím to prvá okecat. Jo, ale tohle víno z nového sudu, z vašeho sudu, François Frère z rady Exclusive. A kecam, tohle je z raditního, z RRK sudu. Jo. A ještě nám to furt leží ve sklepě, celý sud, nebo měli jsme několik sudů a pár jsme jich si hodili do archivu skrz jako zrhání, protože se nám ty sudy vaše zdají jako nejlepší samozřejmě, protože co jsme zkoušeli všechno možný, rakouský, nějaký francouzský, nějaký slovinský, německý, český sudy. Francouzský zatím vedu, jasně, a v tím budeme pokračovat. Co se týče tratí, tak tohle teda, bych to trochu popsal, to víno, tak je to Roučí Best of. Je to z tratě Čtvrtě, jo, z naše nejvyšší tratě, nebo největší tratě, kde máme 4 hektary, zbytek máme tam i v Bestovce máme i z tratě Lumperky, takže máme to tak jako si hrajeme různě, jo, ale máme teda 3 tratě, Záhřebenský, Čtvrtě, Lumperky, kdy Čtvrtě jsou teda největší, máme tam dominantně Klon 115 zastoupený, což my považujeme za jeden z nejlepších, a ne považujeme, ono je to jako celosvětově se ví, že Klon 115 je prostě pecka. Však ty ho máš taky vysazený, že? Já už dnes taky neřídím, protože to je jako hrozný dělo. Samozřejmě to úplně na začátku cesty, že? Ty jsi říkal, že to je ročník 2022. To je 22. Kde si myslíš, že bude nějaký vrchol toho vína? Nějaký archivační potenciál? Teďka nám dovezl kamarád známej, tak nám přivezl nějaký starý ročníky Roučí a byla tam 99, tuším, že 2001 nebo 2 a pili jsme to a ještě to furt nebylo na vrcholu, takže trufnu si říct minimálně 20 let
ale taky si troufnu říct, že klidně 30. Ty když zmiňoval na začátku, že bys chtěl být vlastně bednářem, nakonec řekl, že se toho odpustil, tak já bych na to chtěl navázat, protože vy s těma sudama intenzivně pracujete, máte asi většinou sudů než jako nerezových nádrží, předpokládám. A ty jsi tam zmínil François Frey, já jsem to úplně nechtěl jako zmiňovat extrémně, ale vy jste byli právě jedni z prvních, kteří s tím začínali pracovat jako ve velkým množství. Pamatuješ si nějaké jako počátky a proč vůbec jste do toho jako na tu značku naskočili, kde jste se o ní dozvěděli, nebo jako jak to vlastně vzniklo, protože... Vzniklo to tomu tak, že jsem se to začalo vozit a s Milošem Michlovským, myslím, říkal otec, že byl první, co kupovali barikový sudy, ta modní vlna barikových sudů. Byla někdy na přelomu tisíciletí, takže to tak někdy se sem začali vozit první bariky. No a od té doby jsme věděli, že prostě barik, jo, a Pinot je super. François Frère, říkám, po těch zkušenostech s ostatníma bednářstvíma, tak jsme vyzkoušeli toho hodně a musím říct, že François Frère je prostě skvělý na to, na ten Pinot Noir. Vy, co se týče vašeho portfolia, tak jak jsi říkal, že je široké, že sice 2 odrůdy, ale spoustu šarží, spoustu jako vlastně tratí, který si kombinujete. A když zabrousím jako do cenového jako portfolia, tak je to jako masakr, že vy se pohybujete někde mezi 500 až 1500, možná ještě dokonce i výš korun, což vás zřadí možná jedno z takových těch dražších vlastně na moravské scéně. Jak se vám daří? Dobře. Ne, musím říct, že teďka nemůžeme si stěžovat, jo. Protože to povědomí o moravských pinotech je fajn už i v zahraničí, což je hezký, že už se ví, že v zahraničí se ví, že i na Moravě už se dělá dobrý vína. Jo, takže už něco málo vyvážíme ven, něco málo znamená třeba 20%. Tak vyvážíme do světa a je fajn, že si zase zmíním konkrétně. Náš distributor ze Švédska právě včera shodou okolností tady byl a koupil si celou paletu velkou našich pinotů a celý průřez vlastně si koupil po 200 flaškách. Takže super, jo, že jsme rádi, že jako přijel, že objednal samozřejmě, takže to je super. Jo, a je hezký, že člověk, když dodává na ty místa různý a že ty zpětné feedbacky jsou takový, že netypoval bych to na Moravu, typoval bych to spíš jako někde do Burgundska, což je hezký, jo. A když to někdo dostane na slepáka, tak i z těch jako privilegiovaných jako lidí, což jsou sommeliéři 2, 3 nebo 1, to je 1, 2, 3 michelinských restaurací, tak spoustu jako mají za sebou zkoušek, takže to jsou kluci, kteří tomu opravdu rozumí. No a tady právě, když to dostanou na slepo, ty naše vína, tak to hází už jako do nějakého Burgundska a tam tím směrem, což jsme za to jako rádi, takže je to fajn. Já jsem rád, že zmínil ty michelinské restaurace, protože mi se zdá, že u vás jezdíte na pneumatikách Michelin. Protože mně se zdá, že vy ty úspěchy hodnotíte ne jako z nějakých soutěží a výstav, protože vy ty vína někam moc neposíláte jako hodnotit, ale když se podíváme vlastně na tu gastroscénu, tak je to jako neuvěřitelný. Tak já bych byl rád, jestli bys nám o tom jako něco řekl, kde vlastně ty vína můžeme ochutnat. No, nebudu to vyjmenovat všechno, no. ale víceméně jako dobrá gastronomie, když je, tak bychom tam měli být. Jo, jako když třeba zmíním, když jsme u těch teda michelinských restaurací, tak co je hned vedle nás, tak je Vídeň, nebo kousek od nás je Vídeň, tak tam máme 3 Michelinku Steyrek, takže hezký místo. Potom tam máme 2 Michelinku Palais Coburg, což je velký hotel. A uvnitř jsou vlastně 2 restaurace, jedna je 2 michelinská a ta druhá je, myslím, michelinská. Tam jsme potom, co se týče nějakého Německa, tak restaurace Falco, Heiderand, to jsou všechno michelinky. Ale takový to, čím se teďka hodně chlubíme, tak jsou ty 3 michelinky, což samozřejmě do něho patří ten Steyrek, ale i restaurace Alain Ducasse v Londýně. A teďka kamarád Martin Kleveta, který ho zdravím,
doufám, že to budeš sledovat, Martine, čau. tak já ti to přepošlu. tak teďka budeme v restauraci Gordon Ramsay, protože pokud někde, nebo když jsem byl někde na degustacích a lidi se mě ptali, a jaký teda, nebo kde jste všude, tak když jsem zmínil, Štárek je takový známější než Alan, nebo pro aspoň místní lidi, tak Štárek jako věděli, ale ne všichni. Alan to jako taky někteří, jako, co to mají na ježdění, tak věděli, ale 80% lidí nevědělo. Ale když řeknu Gordon Ramsay, tak to zná prostě celý svět. Takže to je super reklama, super značka a je hezký, jako, že si tam vybrali naše roučí právě tady tu bestovku, což je skvělý a my jsme s Martinem domluvení. Ještě to tam teda není, jo, může se všechno pokazit, jo, ale z největší pravděpodobností do 2 měsíců to tam bude a je to hezká značka, hlavně hezký jako marketingový pro nás tah, nebo ne tah, ale marketingová věc. Na světě je spoustu kvalitního vína. Jak se do těch restaurací jako dostaneš? Jakože zavoláš, dobrý den, já jsem Miroslav Springer a mám tady nějaký super pinoty. Jo, nechci to ochutnat? Je to nějaká intenzivní práce, která trvá dlouhou dobu, nebo to jde prostě na první dobrou, že to ochutnají a super, hoďte to sem? Ne, vždycky nejlepší je, když se volaju, nebo když se ozve ta restaurace. To je vždycky nejlepší, nebo distributor, kdokoliv, to je fuk. Tam je už 80% úspěchu, protože když se ozve ten člověk sám tak chce. Ale pokud ty se někam ozýváš, někam intenzivně píšeš, voláš, posíláš maily, tak je to vždycky 80% neúspěchu, co se týče jako světa. Protože furt ještě, i když jsem říkal na začátku, že jako Morava ano, má už nějaký dobrý jméno ve světě, tak furt je to ještě pro mraky lidí no name. A ten odbyt ve světě není tak velký, jak třeba známější světové země, Rakousko, Německo, Španělsko, Itálie, Francie. Takže furt je to komplikovaný a furt se jako říká nebo řeší, že tady je dobrý pivo, ale to víno ještě zas tak moc ne, ale už je tady, říkám, dost vinařů dobrých, a se super vínem, který to distribuují zase ven dál a už se začíná o té Moravě jako přemýšlet taky. Co se týče i pinotů, protože Francie, co si budeme vykládat, je prostě teďka drahá jako hodně. A pro normálního smrtelníka je prostě extrémně drahá, člověk si to nekoupí. Jo, a myslím, dobrá Francie. Ty zmiňoval ten export, že exportujete zhruba 20%, jestli si dobře pamatuju, tak máte i spoustu zkušeností, že ti exportéři vlastně, teda importéři, sem za vámi jako jezdí, ochutnávají ta vína a vím, že to jsou i různé skupiny z Asie, různé skupiny prostě nevím, z Londýna, různě jako z Evropy, tak jsou třeba překvapení, když takový ti noví, co přijedou, třeba na doporučení, nebo tak jsou překvapení, nebo jaké je ta zpětná vazba, jako řeknou, jako tady se fakt dělá víno, nebo co ještě neví třeba, že bohužel je Morava prostě super jako vinařská oblast. Jo, člověče, jako většinou ti lidi ví, co sem dojedu, tak ví, že prostě tady se dělá u nás jako, většinou je to na doporučení, ale když dojede jako no name, nebo prostě někdo prostě, kdo jede kolem, když jede někdo kolem, tak je překvapený. Je překvapený a 80-90% je prostě pozitivní ohlas, jo, že je překvapený, co se tady dělá za vína. A nejenom teda u nás, ale celkově. Vaše vinařství je vlastně v Modrých horách, kde je nejpěstovanější Frankovka. Honzo, zdravíme. Zdar. Tak bych se chtěl zeptat, protože se vytváří nový apelační systém, kde Frankovka určitě bude. Myslíš si, že Pinot tam bude taky patřit? Nebo měl by patřit? Jako měl by, jakož toho odrůda, která je tady nejdelší dobu historicky červená, tak by měl tam patřit. Ale já si myslím, že jako když jsme chtěli být ve VOC a ten Pinot tam nebyl, tak teďka už asi o to ani usilovat moc nebudeme, protože pro nás to není stěžení jako být ve VOC nebo nebýt. Spíš jako si jedeme svou vlastní cestu plus nějaká kooperace tady s místníma vinařama, kde je to na doporučení.
jestli je to Peťa Kočařík nebo kdokoliv prostě jiný, tak si doporučujeme. Jo, tam je dobrý pinot, většinou ty lidi, co jsou jako vášniví vínomilci Mhm. a slopači pinotu, jo, tak je to většinou, jako, že si to přehazujeme mezi sebou. Mhm. Já bych se ještě vrátil k tomu exportu, protože Česká republika, my uživíme vlastně třetinu země. Vyvážíme extrémně málo, my bychom ani vyvážet nemuseli, že kdyby to tady samozřejmě všichni vypili, ale bohužel pereme se těžce jako s dovozem. S tím vývozem vám někdo pomáhá, nebo jste sami na to a sami si to zaháníte, sami si to zařizujete sám sobě? Sami. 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 Ne, ale jasný, jo, většinou fakt říkám, když se někdo ozve sám, Aha. tak je to 80% úspěchu, možná 90%. Takže všechny papíry, věci okolo náležitosti si vyřídíme sami. A export, to už je víceméně to poslední, protože domluvit se s nějakou spediční firmou, většinou si to domluvá ten distributor, tu spediční firmu. A my to jenom zabalíme, nachystáme, naložíme a jede to. Takže většinou, ale všechno si děláme sami. A samozřejmě je to většinou přes ty distributory, protože třeba takový Rakousko, který máme, nebo respektive Vídeň, kterou máme kousek, tak to si zavážíme sami přes sami sebe, jo, bez nějakého distributora. Což je teďka v plánu, najít nějakého distributora do Rakouska, ale je to těžký, a bude to těžký jako hodně, protože tam kluci, samozřejmě někteří distributoři hodně tlačí na pilu, co se týče jako cenové politiky. No. Jo, a hlavně jsou to jako těžcí jako srdcaři, co se týče toho, že Rakušák bude pít rakouský vína. Ale jo, jako už pár vín jsme tam vyvezli. A nejenom teda Vídeň, ale už jsme i na horách. U vlastně kamaráda Honzy Smetáka, jo, nebo Smětáka, správně my mu říkáme Smeták, ale on se jmenuje Směták. On rád zametá. Nebo takhle, my mu říkáme kuře na rumu, protože on byl kdysi u Polorajcha. Kuře na rublu. On byl kdysi u Polorajcha, ne? A kdysi dávno, 15 roků zpátky, dejme tomu, nevím. Tak on v nějakým díle, ano šéfe, tam vařil kuře na rumu, takže od té doby mu říkáme kuře na rumu. Tímto zdravím Honzíka. Přepošlu. Jo. Já se chci vrátit zpátky k té tlačence k ceně, protože my teďka máme na stole Roučí Best of a ta láhev je hrozně těžká a ten korek vypadá strašně draze. Tak bych si jenom chtěl zeptat, že ano, tlačenka na cenu jako chápu, ale kdyby se jako měl zmínit třeba, kolik tak jako utratit za tu flašku, za ten korek? My jsme měli dřív těžší ještě lahve, měli jsme silnostěný lahve, který stály 60-70 korun. Tahle lahev není tak těžká, nebo není tak těžká, jak tam ta původní. A tahle stojí okolo 25 korun, myslím, bez daně, plus nějakých 12 korun korek, jo, a jasně, jako je to potřeba. Takhle, když to řeknu blbě, drahýho vína, jo, tak je to potřeba určitě nešetřit a radši, ať to vypadá. Přemýšleli jste někdy o šroubových uzávěrech? Ne. Ani na nějaký základ? Ani ne, člověče. V portfoliu, co třeba já vidím, že tam jako není, tak protože vy děláte jako Pinot a Chardonnay a když se řekne Pinot a Chardonnay a trošku se pošoupneme do šampaně, tak vidíme spoustu sektů. Nikdy vás ta myšlenka nelákala? Jako lákala, nelákala, taky my jsme to zkoušeli. Ne sekt teda, ale je pravda, že na to tady není moc jako podloží, jo. Takže sekt možná, ale někdy do budoucna. My na to spíš ani na ten sekt nemáme klony, protože ty klony, ty 115kový klony jsou prostě extrémně malý, extrémně jako koncentrovaný. Ta 777 taky. A to jsou vlastně naše klony dominantní, 777, 115. Teďka je tam ještě nějaká 943, budeme vysazovat 828, takže všecko super klony. Ale extrémně malý, extrémně jako málo zašťavněný, jo, a to úplně jako si myslím, že je mě škoda až z toho udělat, když to řeknu blbě zase, škoda z toho udělat sekt, když vím, že prostě to červené víno bude z toho jako lepší. Chápu. A já se ještě zase vrátím k té ceně, protože jsme zmínili, že láhev něco stojí, korek něco stojí, není to jako málo peněz.
Ta výnosnost toho pinotu, u vás vlastně kolik tak máte jako na keřu, jak se pohybujete, protože vím, že s tím hodně pracujete. Jo, tak my máme nějakých, no měli jsme 30 000 hlav a počítej, že děláme takových 25 000 lahví. Takže 3/4 kila je tam plus minus průměrná výnosnost na hlavu. Ty v úvodu zmiňoval, že jste certifikované biovinařství. Tak jak s těma vinohradama vlastně jako pracujete? Je to něco, co začíná už řezem, nebo prostě řežíte prostě klasicky? Tak jenom ten jako ten základní jako přístup, protože říká se, No. že víno vzniká na vinici. No jasný. No, tak jako jestli to potvrdíš a jak tomu jdete naproti? Potvrdím, jo, protože samozřejmě prostě ten alfa omega zdravotní stav hroznu, jo, a řežeme, nebo takhle, zkoušeli jsme různý typy řezů, zkoušeli jsme na čípky, jo, kordon a zkoušeli jsme jako všechno možný, ale zdá se nám prostě teďka momentálně nejlepší po těch zkušenostech s různýma typama řezu, tak se nám zdá asi nejlepší normální klasika je rentažeň. Nemusí být ani záložka. A vy jste zmiňoval, že máte 7 hektarů. 7 hektarů. To si pořežete sami. To si pořežeme sami většinou. Pořežete to sami, dobré. Povážeme sami, protože technologie prostě jede, že? Tak máme elektriky klasika, vázací elektrické kleště, takže to je všechno v pohodě. Jo, vem si, my jsme tři jsme tam, teďka už, teda byli jsme 4, teďka už jsme 3 na ten řez, takže 10 000 hlav na jednoho, což není tak hrozný. Pracuješ už na další generaci? Jo. Jo. Já myslím, že už jsem zapracoval. Teďka vlastně druhá generace ani není synátor, ale spíš brácha. Aha. Ale ne Jakub, ale Jarda, tak ten se teďka v tým vidí ve vinařství. Jo, takže teďka je na Gimplu v Pavlovicích, Jo. tak už se tady vidí ve vinařství, jo, má tady, nebo měl vlastně, ježišmarja, kolik měl, 14 roků. To už má 14 roků? 14 roků, no, 2011 on je. To já jsem chtěl říct, že třeba má tak 5-6, takže jak to... No, 14 roků, takže ještě pár let a bude tady mnou chce tady pracovat taky, takže, což je fajn. A budu mít aspoň pomocníka. Jakože... Ale tak Jarda je tvůj brácha, ale tvoje následující generace, tak už pracuješ na ní? Napracoval jsem, už 3letý syn, půlroční dcera, tož je ve hvězdách, to jako těžko říct. No. Takže to plodí výsledky. Je to super. Jo. Je to samozřejmě takový jako děti na víně. A chtěl bys jich jako vést tím směrem, nebo jak si myslíš, že k tomu budeš přistupovat? Protože spousta vinařů mi říká, nebo bylo to vždycky tak, že to byly nucené práce a potom najednou stejně u toho skončili, protože jak nějak vyzráli, tak si uvědomili, že je to, čemu se jako chtějí věnovat. Tak ty, když přemýšlíš na tom jako někdy, jak k tomu budeš jako ty přistupovat? Ty zatím ne ještě moc brzo, jo, protože je jako potřeba, nebo takhle, on má 3 roky, teprve mladý, takže ten až někdy o tím bude přemýšlet, já myslím, že mám určitě 10 roků čas. A samozřejmě jako s ním jezdím do Vinohradu, ochutnává hrozínky, jo, pěkně před vinobraním, takže super. Hrozínky má velice rád. Tak to je základ. Takže to je základ dobrý a potom už to je těžko říct, to se neví. Máš před sebou nějaký cíl s vaším vinařstvím, nebo je něco, kam bys to chtěl ještě posunout, nebo co tě jako motivuje dál? Motivace určitě je a posunout bych to chtěl, samozřejmě, jo, protože jsme se dopracovali do nějakého bodu, kdy si můžeme říkat, je to fajn, je to super, máme nějaký vybudovaný jméno, máme portfolium, takový, jaký chceme a určitě by bylo fajn to posunout zase o krok dál, co se týče jako nějakého exportu, buď to přes moře nebo Asie, a tam ten směr a trošku to jako víc jako distribuovat, ještě jako víc do světa. Ale to chce čas, je to otázka času, protože ty jsi to nakousl už před chvilkou, že nějaký asijští turisti a tak dále už byli nějací distributoři, jenomže ono to bylo před covidem. A potom byla covidová doba, kdy jsme se jim ozývali nějakým způsobem, jestli to byli Japonci nebo Číňani.
A chvilku jsme teda byli i v Americe přes jedného českého distributora, který se potom na to ve finále vykašlal. Takže byli jsme tam asi 2 nebo 3 roky. Což zase jako je super určitě, nějakou stopu to tam zanechalo. A takže to je cíl, dostat se do více zemí světa a na víc kontinentů. A samozřejmě ty vinohrady teďka momentálně v této době jsou ještě furt mladý. Některý jsou už 25 let a výš, ale některý jsou ještě mladňunky, takže určitě možná ještě ani já z toho nebudu sklízet úplně to jako to nejlepší, co ten vinohrad to dá. Takže to bude až možná na další generaci. Jo, takže cíl je takovej držet furt tu kvalitu, protože my jsme se zrovna včera jsem měl degustaci v Praze a tam jsme se o tímto bavili, že jako jestli děláme nějaký víno trošku jinak, nebo s tím pracujeme trošku jinak, třeba s těma našimi levnějšíma řadama, a říkám ne, protože vždycky se podívám na základ, ať je to u kterýhokoliv vinaře, tak vždycky musí být základ dobrý. Pokud základ je blbej, tak už vím, že tady ty další vína jsou jako, nebo budou z 90% jako špatný taky. Ale pokud ten základ si na ten vinař trošku zakládá aspoň, tak i ten základ udělá dobře, my si na tím zakládáme, aby i ten základ byl ve finále stejně dělaný, jak tady to roučí ta naše nejvyšší řada, protože samozřejmě tam nedám nový sudy, jo, ale dám tam starý sudy na to, ale víceméně je s tím pracovaný úplně stejně, jak s tou naší nejvyšší řadou, takže proto i ten základ je na fajn místech a jsou to taky Michelinky, takže je to fajn. To je fajn, že jsi řekl základ a levnější vína. Ty levnější vína jsou vlastně co, 500? Ne, tak ty levnější vína, když se bavíme maloobchodně, tak je to pod 500, ano. Je to 490? 9. Ne, ale maloobchodně je tam někde 400, jo, maloobchodně. Ale velkoobchodně už se blížíme jako na lepší cifru. Mně se líbí ta myšlenka, že podle základní, nebo takhle, ono se vždycky traduje u nás ještě možná ne tolik, ale ve světě klasika, že prostě podle základního vína poznáš toho vinaře, protože že většinou těch základních víny se rozlívá jde na skleničku a je přístupnější jako pro ty lidi, tak je hezký, že k tomu tak přistupujete. A když se vrátím do toho sklepa, jak se tě na té degustaci, mě to zajímá právě taky, jestli jako experimentujete, nebo jestli už jako na jistotu, tohle vím, že prostě funguje, nebudu vymýšlet žádný prostě kraviny a pojedu na jistotu, nebo jestli máš aj nějaký jako šarže, že si řekneš, tak tady půjdu na hranu a pak je to něco, co neopustí sklep. A nebo si řekneš, jo, to bylo jako dobrý, tak jestli jako tak pracuješ experimentálně v tom sklepě. Taky, jo, ale ne teda s nějakou velkou částí, vždycky nějaký procent asi jako dáme bokem, nebo uděláme bokem nějaký experimentální řady, ale to jsou víceméně ani ne experimentální řady, ale to jsou jako už roky prověřené věci. Ale zkoušíme to, samozřejmě jdem z velké části klasiku, jakou už děláme roky, ale zkoušíme nějaký jako dlouhý macerace na slupkách, jestli u bílýho nebo u červenýho, tak zrovna v ročníku, nebo teďka, co byl ročník 24, tak tam máme kachetínský Pinot Noir z Lumperek, který doteď ještě leží na slupkách. Je to fajn. Jsem rád, že přes tu zimu ty slupky se až tak tolik nevymacerovaly té třísloviny, protože to není až úplně přepálený tím tříslem. Je to hezký, je to tam lehký dotek, ale není to úplně jako bych chtěl být prostě, ale nemůžu samozřejmě. Tak jako když to bude v rámci mezí. To nebude. Tak nikoho neurazíme. Jistě. No. Jo, prostě přepíčený. No, takže... Jo, no. Jo, takže ano, máme tam nějaký speciální partie, co si jako děláme bokem, ať je to nějaký ležení na slupkách, nebo nějaký karbonický věci, co jsme zkoušeli, nebo šlapání nohama, co jsme taky dělali, což je fajn, když jako blbý je, když to šlapeš ty, ale když to šlapou ženský, tak se na to hezky dívá. No to jsem se k tomu chtěl dostat, protože s pinotem se hodně pracuje s třapinou ve světě.
Tak jestli i vy jste měli nějaký pokusy s trapinou, nebo jestli s ní jako aktivně pracujete, nebo jaký to máš ty názor? Pracujem, v roku 12 to začalo, v roku 11 tady byl jeden Francouz, kolega vinař, Guy Bissier, a ten říká, no aby to tam jedeme všichni, jako ze 100% trapinou. A taky jako jsme si říkali, tak zkusíme, no. Tak 2012 jsme pošlapali komplet úplně všechno. Jsme zjistili, že jako úplně všechno zase šlapat nemusíme, že? Do budoucna. No ale chtěli jsme to zkusit, tak 2012 úplně to dalo všechno. Pošlapali jsme to jenom ve 2 lidech. Jo, takže já jsem vlastně dojel z vlečku Hroznou. Sypali jsme do kádí, hopl jsem tam, jo, špinavý nohy, smradlavý. Otec tam hopl taky a ve 2 jsme pošlapali vlastně nějakých 15 000 lahví. Takže super. To muselo být jiný nohy. No, jako dobrý. To jsi mohl jít šlapat tam Tour de France. Jo, takže super. Něco bylo karbonický, že se tam už nechtělo ke konci šlapat. takže jsme to tam jenom naházeli, zakryli a nazdar. máš ať si to žije. No, jasný. A máš nějaký srovnání, jestli to je 2012, jo? To je 13 let, tak jestli si to nepamatuješ, jak třeba ten Richburg, tak máš nějaký z té doby nějaký srovnání, když jste to pošlapali a když jste to nepošlapali? Mám. Furt nám to víno zraje ve sklepě, jo, furt nám tam leží, takže když jsem si ho teďka otevíral, tak je to nabombený, jo, je to nabombený tříslem, ale není zase tak úplně moc, už se to hezky harmonizuje a proto říkám člověče jako fakt ne všechno a ne úplně 100% Hroznu je vždy jako dobrý šlapat a prostě člověk se musí podívat na ten vyzrálej hrozen. A pokud to splňuje tu vyzrálost, tak klidně, neměl bych s tím problém, zase 100% třapin. Ale hrajeme si různě s procentama, dávali jsme tam aj 20, 30, jo, že jsme tam z bedínku dodávali vlastně stopky nebo třapiny, co vypadly z mlýnku, tak jsme tam dodávali různě. A musím říct, že jako určitě jako za mě takhle. Za mě je nejlepší ten hrozen nechat víc nazrát, až ne přezrát, ale víc nazrát, nějakých 24, 25 a klidně to bych šlapal, prostě nechal bych to kvasit ze 100%. A nedělal bych nic za půl, když ten hrozen to nebude prostě mít tu splňující nebo tu požadovanou vyzrálost, tak bych to určitě nedělal, ale. Já bych se rád teďka přesunul ke gastronomii, protože ty jsi, to sice nevypadá, jsi velký jedlík a milovník dobré gastronomie, protože ty rád navštěvuješ restauraci, kde máte i své vína, takže vím, že to jsou dobré restaurace. A když si zůstaneme toho Pinotu Noir, co se ti k tomu nejvíce hodí za jídlo Pinotu? Ty jako většinu člověče je super, jak to kluci napárují v těch restauracích. Jestli to byla nějaká zvěřina, ryby, super, to jsem jako hleděl, jak krásně napárovali k mořskému děsu, nebo líčka z mořského děsu, tam nějaká konfitovaná kachna k tomu byla. Jako taková, jako zní to jako, tak jako netradičně, ale to bylo skvělé, bylo to tady v Brně, bylo to v Kojiši, bývalým, který už není, ale krásně k tomu šlo roučí 2007 tehdy a bylo to super, takže i k rybě a určitě nějaký hovězí, nějaká zvěřina, takže to jo. Ale já většinou, jako když někde jsou, jako v restauraci, tak ano, dám si naše víno, ale většinou, když jezdím, tak řídím, takže si k tomu moc víno nedám a spíš to piju doma ze ženu, takže tímto zdravím ženu, ahoj vy. Jo, takže jo, já spíš si to dávám jenom tak jako na pohodu, v televizi a v klídečku. Takže rád ochutnáváš i zahraniční pinoty? Určitě. A když musíš vyškrtnout Burgundsko, tak kde bys zavítal ochutnat dobrý pinoty? Teď se říká Německo. Já jsem z toho Německa teda moc pinotů měl nejvíc, prostě 90% zahraničních, možná 95%, tak bylo vždycky z Burgundsko. Ale je pravda, že říká se Německo, takže tam asi. A je pravda, že jsme pili tady od jednoho známého německého vinaře, Franz Peter Keller, myslím se jmenuje Franz Peter Keller. Takže hodně jsme měli jeho pinot a ten byl super. A potom člověče, jako mě nenapadá nic
kde bych asi ochutnával lepší pinoty než Burgundsko, když dobře vyškrtnem, tak to Německo, ale jinak momentálně, že by mě někdo dovezl, nebo bych se dostal k nějakému pinotu od nekutinut, tak nevím, nevybavuju si nic takového. Dobře. Já bych tě poprosil ještě na závěr o nějaký krásný sdělení našim českým a moravským vinařům, jestli máš nějakou myšlenku nebo něco, co bys jim rád sdělil, nebo třeba na čím přemýšlíš, tak jestli bys jim něco chtěl sdělit. Vinařům nebo... Vinařům, co vyrábí víno, nejenom pinot, ale všechny odrůdy, kdokoliv se snaží. Jo, mi se líbí takhle vydržet, protože to je asi jako důležitý, protože teďka nám hodně lidí háže klacky pod nohy, což je blbý, ale je to prostě historicky starý, krásný řemeslo, jak jsme se právě bavili, že odpoledne u oběda. Takže super. A určitě asi jako nedělat všechno prostě. Ti, co dělají úplně všechno, tak v tím nebudou nikdy jako dobří, protože bude to vždycky průměr, podprůměr, bohužel. Tak to prostě i ve světě to tak je, tak proč by to mělo být jinak u nás. Takže určitě vydržet a zaměřit se na to, co je tam prostě v tím daném regionu skvělý. Ví se, že Pálava je skvělá na Vlašáky, takže určitě Vlašáky na Pálavě. Nějaký rýňák, nějaký Veltlín, třeba něco Budíš. Jo, tady Modrý hory, že? Po Řetice okolí Modrý hory prostě jasný, dominantně Frankovka, to je jasný, ale to je jenom otázka toho, že Frankovka je prostě takovej hrozen a Pinot je takovej. To je jenom otázka toho prostě toho vinaře, jako co bych chtěl dělat. Samozřejmě neříkám, jako, že každý baví něco jiného, to určitě jako nechci někomu nic kázat, ale je to tam dominantně o Frankovce, což je taky super, protože už se to profiluje Frankovka Pinoty. Jo, což je hezký, že ty Modré hory už to má nějakou, nebo začíná to mít nějakou hlavu a patu. Pinoty tam jsou sice v menšině, ale je super, že jsou lidi, co se na to zaměřují a je fajn, jako, že se to začíná čím dál víc pěstovat. Ty si toho samozřejmě důkazem, jo, že do Pinotu se člověk zamiluje a potom se neodmiluje, protože jakmile se zamiluješ a propiješ k Pinotu, tak víceméně nechceš nic jiného, protože ano, ty si toho dobrý příklad, protože tady mět kolik 7,5 tisíce nebo 8,5 tisíce, co chceš vlastně mít dohromady. 8,5 tisíce hlav Pinotu, 30 cm od zemi jako pakárna, no. Tomáš tady na mě propálil, ano, já jsem velký milovník Pinotu, tak děkuji, že právě jsme mohli mít ve studiu taky milovníka Pinotu a hlavně velkého propagátora Pinotu a vlastně člověka, který tvoří jedny z těch nejlepších Pinotů u nás na Moravě a reprezentuje nás ve světě. Tomu já ti děkuju moc za tvůj čas. Děkuju. A vám, divákům a posluchačům, děkuji také za váš čas a uvidíme se u příštího dílu. Super.